Hoy, tatu máme další video. No tohle bude pár faktů o mne. To je Jirka Garnetýl Horvát. No to je ale trochu delší jméno. Teďka vám řeknu kohled nad tím. Datina Viva. To nebudu ani teď, to je takovej tlapa, ale a to není hezký. Má na jednu holku. To je jedno, já vám to řeknu od zatázku. Jsme mi koptali. Veškové na počítací, tvůj diosopy. Jedna holka tam napsala, protože milý tak nabíra, je tu mi idou, je krásné a to dále. A já jsem na ní takovouhle hlavu. To asi chápete po 19 let, bybrým takovým napadákově. Detná je detná. Rád jedím na kole, to to nebaví. Nejlepší aktivita taky je youtuber a youtuber. Někdy toho můj naketám. Bla. A si chcete omluvit na mojí dět, mám vadu deti. To to nevadí. Jsem ve druháku na střední škole. Na tím animální seriály na cítá. Teletubí. Lala, díti, abo! A další. Pokémon a takový, to já úplně nesnáším, takovýhle kraviny. To nemá hlavu ani patu, podle mě. Nemám rád návštěvy. Na videch. Byl poslední fakt o mne. Bylo jí na málo, to je jedno teďka. Jestli to vám to líbilo, dejte ty au, pale nahoru, ty ne, ta pale dolů. No, tak to budete mít popisku a fej a tak potom a to dále. Ahoj!